18. Nadějka Kaťa a jeden strop. 127. Kajáša Samina, Litenec. A 130. Kristiana Lidula, Lidlá postavy, Tenský Ostrava. Tak, zatleskávat někdo za to, že jste postupili. Já řík, že ano, a že vás publiku a vaši příznivci podpoří v průběhu samého následujícího finále. Samba. Thank you.
Bobrovčka Asanová. Thank you.
číslo 30. Kristina Tukáček, Jakubová Simonková, Natálka Sama Jdenský, Ostrava. Soutěži má 7 finálových umístění. Jestli pak víte, kolik máte bodů, tak se tam se nebude, jestli má návrat, kolik máte bodů po dnešní soutěži. Kolik? 186. Takže ještě zbývá